Speedwayem, tak bychom se s vámi dneska chtěli spojit za jedním účelem. A to je to, že se nám na městské policii, konkrétně na tísňové lince 156, začínají množit oznámení na labuť, že má zlomené křídlo. Jedná se teda o naší labuť s číslem kružku LA3660, která již 3 roky má amputované pravé křídlo. Vidíte, že tam má zdaný vlastně tadyhle v té části v tom kloubu. Bohužel ten kloub jako je takhle poměrně hodně vidět, protože se neopeřil. Jo, a ještě navíc má takový defekt, že má vlastně zkroucený krk do S a spoustu lidí to evokuje v tom, že si myslí, že ten pták je poraněný, že je nějakým způsobem handicapovaný. Ale je to takový lazar, který tady vlastně dožívá spolu s těma ostatníma labutěma, protože nemůže lítat, byl vypuštěný na řeku Berounku. Opravdu to zranění, ty zranění jsou 3 roky starý a pohybuje se v tom úseku mezi Náplavkou, Červenou Lávkou, u rondelu, Pomži a Porad Buze. Pro tohle ptáka už víc udělat nemůžeme, než to, že vlastně je tady na té lokalitě, kde ho samozřejmě lidi přikrmujou a kde budí nějakou pozornost. Poslední dnech jsme také zaregistrovali oznámení a to je to, že nám labuť může přimrznout v vodní hladině. Je tomu tak, nebo může se to stát? Není to reálný, labuť je severský pták, velmi dobře snáší minusové teploty a pokud nemá nějakou komplikaci, že má v sobě, já nevím, rybářský vlasec, nebo je po nárazu do drátů, nebo je to prostě nějaký slabý jedinec, tak nepřimrzne. Já musím říct odpovědně, že za posledních 15 let nebyla taková zima, aby se to stalo.